Dějí výbornou práci jak Kunzl, tak Reinberg. Jsou velmi důležití jak pro defenzívu, tak pro ofenzívu týmu Svatopluka Habance v tomto utkání. Jarolím expeduje balón okamžitě vpřed na Mičolu. Ten ale prudký pas nespacifikoval. Dušan Melichárek je samozřejmě také jednou z ústředních postav tohoto zápasu. Došek je další takovou a Kovář teď padá v pokutovém území a jak na to zareaguje hlavní sudí Kovařík, nařizuje penaltu. Kovařík si teď, Roberte, počkal na to, co mu ukáže asistent a pak nařídil pokutový kop. Přesně tak, tady je velmi důležitá ta spolupráce s asistentem, který to může vidět líp. A pomohli si komunikačním zařízení, teď uvidíme vzadu záběr, jednoznačně podražení, bez míče, Juhar nezasáhl balón, byl to nešťastný jeho zkus, ale dost nebezpečný a tady se klidně získat penalta dala naprosto v pořádku. Martin Juhar tak svému velmi nepovedenému výkonu nasadil korunu. Přitom ten míč už měl skoro ve své moci, pak ho nepochopitelně nechal propadnout za sebe a Kovář využíval své rychlosti, díky čemuž dostal Juhara znovu pod tlak. A byla z toho penalta, kterou teď může proměnit Volešák a daří se mu to bezpečně. Slovácko vede 3-0, 13 minut před koncem je o vítězi prakticky rozhodnuto. Netradiční oslava domácího gólu. Ladislav Volešák se raduje z trefy do sítě bývalého zaměstnavatele. Velmi dobře umístil ten balón k tyči. A i když se Čontofalský vydal správným směrem, nedokázal ten pokus zneškodnit. Takže poté, co Slavia v Ústí nad Labem vypadla na penalty, dnes pokutový kop rozhoduje s největší pravděpodobností o tom, že odsud odjedou červenobílí s prázdnou. 13 minut před koncem prohrávají rozdílem třídy 0-3. Já bych tady ještě doplnil opravdu výbornou spolupráci.